Pozor, toto video bude obsahovat spoilery. Pokud jste film neviděli, o kterém budu v tomto videu mluvit, nedoporučuji se koukat a i hned běžte do kina a koukněte se, pokud teda chcete. A děkuji vám a zatím čus. Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska jsou to moje dojmy z filmu Zootropolis, Město zvířat. A musím opravdu říct, že tento film byl hezký. Vím, že můžete říkat, že to je pro děti a blebleble, ale prostě mě se tyhle animované filmy líbí, není jsou špatný. Znám i lidi velký, co jsou dospělí a koukají na takovéhle filmy přesto. A chci se s váma podělit s mými dojmy. Byl jsem teda včera, v neděli 6.3. na 3D premiér v Cinestaru. Vím, že oficiálně byla premiéra 3., ale do 9.3. jsou furt premiéry v Cinestaru až do 9.3. Tak opravdu je to hezký. Moc se mi to líbí, hlavně jednou jsem se za vršku lekl, jenom trošku, ale nic hroznýho, ale opravdu jak jsem viděl trailery, nečekal jsem, že to bude to hustý, opravdu to 3Dčko bylo kvalitní. Opravdu doporučuji si na to do kina podívat. Opravdu. Je to fakt hezký. Takže máte tam třeba moji oblíbenou postavu, se mi oblíbila ta liška, ten se jmenuje Nick. Pak Judy Hopkava, její příběh je, že se chtěla od malička stát policejtkou a nakonec se jí to poprvé splnilo, je první králík, co se stala policistkou. A pak bylo roznesení prací a ona dostala ty parkování a to ji rozhodně naštvalo. Tak to dávala a pak potkala nějakého lišáka. A ty byly rozmrzliny a sloni. To si nevšimejte. Sloni prostě tam dělali zmrzlinu a nechtěli mu to lišákovi dát, protože on byl podvodník. Jakoby on prostě tu zmrzlinu chtěl koupit s tím malým zvířetem. Toto jméno, nevím, jestli tam říkali jeho jméno, nevím, to je jedno. A hrál, že to je malý jeho syn. Ale naštěstí ona byla hodná, tak pomohla a řekla, že je prostě blebleble. Kvůli mini maličkosti a pak šli a oni stvořili z té zmrzliny roztály, udělali svoje zmrzliny a prodávali je. Ale pak se stalo, že ztrácely se případy, ztrácely se zvířata. Ztrácely a ona se do toho vymula, měla na to 2 dny. Takže a dokonec zjistili, že dřív myslel, že za to může prezident a že to mají něco v DNA a že to, a přitom to bylo, že to bylo nakonec ovce, ta ovič, malá ovce z toho, jakoby ředitel, ne před, prostě jakoby společnice, jak pracuje s starostou a no, se starostou a ona to totiž všechno organizovala, aby všichni měli, byla takový jed, taková rostlina, co to všechno způsobovala a naštěstí dopadly, šla do vězení a jo, všechno. Ještě se tam hodně vynechal a trvalo to 90 minut, takže hodinu a půl a bylo to výborný. Rezervoval jsem si nový stupeňku a to je v neděli, takže v neděli možná bude další dojmy z toho dalšího filmu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, opravdu to byl hezký film, doporučuji se na něj podívat. A s váma se loučím a ještě vám musím opravdu poděkovat za 56 odběratelů, vy jste super lidi, opravdu vám musím poděkovat. Já vám musím někdy sehnat, budu dělat určitě nějaký speciál, tak já vám moc děkuji a zatím.